Zdravím a vítám vás u mé třetí epizody Let's Play na hru Warhammer 2 Total War. Minulou epizodu jsme tu rozšířili svoje území směrem na jih. Obsadili jsme provincii Haggriffu a konsolidovali svoje síly s Malusem, Darkbladem, směrem na jih. Uzavřeli mír s Grondem a dál čekáme, co tady provede Helebrona. Budeme doufat, že vypráská ještěry a nějak nás zabezpečí oproti Norsce, aby jsme ji následně mohli potom konfederovat. A my mezi tím soustředíme svoji silu na jich. Ale ještě předtím budeme muset tohle typka poslat sem. Malekith bude muset čekat, až si doplní jednotky. A nám teďka nezbývá nic jiného, než předat tah. Harganev vstupuje do války s klanem Rictus. Tak to určitě vstoupíme do války na straně svého spojence. A podpoříme Ježibabu. Dále tu máme jenom přebytek obyvatelstva. A jo. Clar Carrond a zvěstovatelky Alariel. Ariel teda. Ty dvě si furt pletu. Tady má čarodějka level. Takže je, co pak jí dáme? Nejspíš pro všechny případy plamenou bouři. Tebe teda pošleme sem. A Malekitha na Haggriff. Co s naší černou archou? Tady máme za 4800 další level. Takže ho vylepšíme. Vylepšení sídla je k dispozici, to je rakocká rokle. To taky určitě vylepšíme. A zase potvrdíme. Sakra. Ušel mi. Jo, vstoupíme do války na straně spojence. Dále mi tu ušlo vylepšení Haggriffu. Což bude mít za následek zpoždění jeden tah, takže snad to nebude nic hrozného. Podíváme se, co to bylo. Jo. To bylo celkem nepodstatný, ale i tak to vylepšíme. Ty si dej normální. Sakra. Tady by měl překročit řeku, takže teoreticky ne. On tam prostě nedojde. Tak běž takhle. Malekithe, tebe přesuneme tady na jih. Ale můžeš hodit ještě zastávku v Haggriffu. Náš admirál má level. Takže mu dáme obrávaného otrokáře. A podíváme se, co můžeme ještě vylepšit. Protože nic moc. Až bude mít Malekith další tah plné stavy, tak vybojujeme tuhle bitvu. A získáme Malekithovi železnou čelenku. Ať má víc purpurových věcí. Dále předáme tah. Přebytek obyvatelstva provincie Černá potopa. Mně to přijde, že to je každé kolo. Jo, máme tu nějaký event, obecenstvo. Jeden z tvých šlechticů reaguje na výroční předvolání na dvůr. Je to snad strach, co vidíš o očích svého loajálního poddaného, nebo dychtivé očekávání odměny? Tak, co pak s ním provedem? Máme tu... Šlechtici můžou na začátku kola získat... Jo. Veřejný pořádek, bla bla bla. Přiděl mentora. Skoncuj to s několika ti zbouřenci. Odber nějaký majetek. Tak, to určitě ne. Veřejný pořádek. Minus 2000, takže asi mu přidělíme mentora. Máme dost peněz. Takže hlavně, že dostane level. Ukáž, co pak ti za to dáme. Dáme mu sadistického. Yep. Tak. Černou archu. Sakra, on má asi víc jak jeden level. Asi určitě. Černá archa vysmáhne.
a tebe dáme do města. Znova se ti podíváme na ty levely. Dáme mu mistra šermíře. A furt level, takže obávaný otrokář. Je určitě. A to bude asi u něho všecko. 12 000, takže to možná i doverbujem. Ale není to nic, co bychom úplně potřebovali doverbovat. Jo, tady nic, tady nic, tady nic. Takže to tam bude zatím všecko. Ty malekité, padej do Hagrifu. Chenův chrám, tak ten vylepšíme. Nemám pocit, že jsem chtěl něco změnit na Garondu. A absolutně nevím, co to bylo. Tady vylepšíme budovu na veřejný pořádek a dáme tu zdi. Tohle taky vylepšíme. Dále předáme tah. Stavba dokončená, máme konečně dostavěný oltář, v oltáři naprosté temnoty. Krásné spojení. Obřad probuzení vykonán. Tak, to nás moc netrápí. Ty, Archo, vysmahni. Ty, Malekite, si půjdeš teda vybojovat bitvu o železnou čelenku. Sakra, kam to zmizlo? Teleport, jasně, že chceme. Těsné vítězství. Tohle co si každopádně musíme vybojovat, takže jdeme na to. Bitvu máme načtenou, jelikož se jedná o příběhovou bitvu, takže máme jedinou možnost, než dát zahájit bitvu. Not in Cain's name, but mine own. Servants of the desperate gods, I advise you, stay out of my way. If not, you shall face the might of the Druki. And our ways of killing are far more inventive than your own. Takže můžeme rovnou bojovat. Dáme si pěchotu do jedné formace a jdeme rovnou na ně. Stejně tak i naše hrdiny. Střelce dáme na křídlo. Omezíme jim ustupování. Naši jízdu plus vozataje pošleme na pravé křídlo a vás neútočte, běžte takhle. Trochu si to zrychlíme. Jo, čaroděka klasicky napřed. Mohla by tady je trochu poškádlit. Vypadá to... Ne, možná to trošku zúčtujem. Jo, ale proti těmhle obrněným jednotkám to nemělo dost účinek. Ví co? Běžte sem. Malekite, ty běž rovnou na jejich generála. Ty sem, vy na tam, a vy sem, a vy po tady těch. Jep, vy rovnou na ně. Rytíři chaosu jsou najednou nějací malinci. Když doby oproti ogrum nebyl. Děláme se na zbytek vojska. Jep. Střelci, vyděláte něco? Sejměte jeho. Malekite. Ty máš jít po něm. Ty se tam vůbec nezastavuj. Vyběžte sem. Ty byste to mohli trošku oběhnout. A vás dáme takhle šipomety.
Tak, co se děje tady? Super. Máme tady menší palbu, ohnivej střel. Podíváme se na to, jaký to bude mít účinek. Není moc, ale každé poškození se hodí. Malekici tam jde pěkně po lehoučku. Máme tady menší hradbu z ledu. Vy se zastavte, nemusíte pro nás odvážet na konec světa. Čarodějko, padej tam. Ogrové zdraj. To je od nich hezké. Že mají takovou krásnou morálku. Ono jak nejde o kůž vance, tak celkově stojí za hlavu. A s váma co? Vyběžte sem. Čarodějko. Tam první aspoň fireball. Máš tam kásti fireball, ne? Tam naběhnout jak splašená slepice. Jo. Bude z toho něco nebo ne? Vypadá to, že z toho nic nebude. Asi tam přijela jenom zabojovat. Jo. Malekite, ty máš zatočit s tím jejich generálem. Jako já vím, že on má mauta, ale... Ty jsi jako Enerionův syn, tak jako snad úplně ti nevadí, že někdo má jezdecké zvíře a ty ne. Mohl by se trochu víc potatit. Střelci... Co kdybyste sejmuli jeho? A zjistíme, že Malekitovi neuteče. Jako střelíte nebo... Jo, střílejí. Generál zdrá. Letí za ním jenom pár bezvýznamných šipek. Takže běžte sem. Vy byste mohli jít po něm. Malekite, ty si stoupni ke svým vojákům. Jo, vozaté dáme sem. A počkáme na jejich posily. Vidíme, jestli něco nevymyslí. Jste tady takhle celkem na prd. Zrychlíme si to. Jo, střelci zrovna dorazili, tak snad pokropili je a utíkají. Dále, jo, generál je mrtev, teda jako nepřátelských vojsk. Vypadá to, že někdo za našimi zády se vrací. Ne. Nevrací. A jejich posily tady tak nějak trošku stagnují. Co by si pro nás měli jít, ale očividně se jim nechce. Tak, zajeme postup šipometem. Pak dáme naše kopiníky takhle. Naše střelce takhle. Jezdectvo takhle a hrdiny pošlem sem. Zrychlíme si to. Jo. Pá to, že už to s něma hnulo. Co takhle? A vy si stoupněte nějak taky rozumně, třeba takhle. Čarodějka a... Mě mohla poslat menší... Pusinku. Jep. Se nic moc, ale hodí se to. Jep. Co jich posily? Posily na pravém křídle nedělají prakticky nic významného. Nebo spíš nic, čím jsme se museli v tenhle okamžik naprosto zabývat, vzhledem k tomu, že než sem dojdou, tak to bude strašně dlouho trvat. Jo, vy se vrhněte do boje. Celkově naše pěchota by tam měla jít. Pošleme tam všecky a jenom je přerozdělíme.
Vyběžte na ně. Na ně. A čarodějko. Takhle. Děláme se na to trochu zblízka. Jep. Jak na 4. července. Sakra, budeme potřebovat svoji pěchotu hnedka na pravém křídle. Ale my jsme tu jich tady tak převalcovali, že už vlastně utíká. Takže ji rovnou pošleme na pravé křídlo. Takhle jsem to nechtěl, takhle. Vy si stopněte takhle. Běžte tam. Šipomety můžou zůstat tak, jak jsou. Jo. Vy se vraťte. Vozy tady mají menší přehlídku. Mě přítel tady má z Plzence chaosu. A jinou verbež. Takže se nebudeme dost možná ani rozmisťovat a rovnou půjdeme na ně. Zatracení. Zatracení jsou sakra co? Jo, tohle. Fuj. Naši vozatéové, ty jsou tady. Trošku pod nátlakem. Ježibaba je pod útokem, takže musíme stáhnout. Tady ty střelce otočíme. No, tady už nemá moc smysl vymýšlet nějaká kouzla. A tohle to sešleme tady. Zatím se všecko vyvíjí dobře. Akorát pěchota jde zase někam do hejzlu, takže ho pošleme sem. Šipomety dělají svoji práci. A vítězství je naše. Takže už jenom ukončíme bitvu. Rozhodné vítězství. Ukončí bitvu. Vítězství je naše. Schrábneme už jenom otroky. 248. Nic moc, ale každá troška se hodí. Zvlášť když už je to jenom příběhová bitva. Arkání artefakt. Železná čelenka. Plus 5 zbroje. Plus 2 pro sílu temnoty. Pasivní schopnost železná čelenka. 100% šance na selhání kouzla. Takže to se určitě hodí. Malekit má i zároveň level, takže bychom mu dali oškubat a splect. A vypadá to, že má furt level, takže ještě sadistického. Ne, už nic nemá. Jo, ale ježibaba má level, takže ježibabě dáme obrana v boji zblízka a pošleme celou armádu do Hagrifu. V téhle armádě bychom mohli naverbovat ještě tak ze troje stíny. Už jenom tak do počtu. Dál tu asi zase nic nevymyslíme. Kromě černé archy. Černá archa se teďka nepřesune. Sakra, tady vyskakují nějaký kraviny. Takže to jenom napravím. A předám tah. Přebytek obyvatelstva Černá potopa. To je vyloženě fakt každý tah. Tam se nic jiného neděje. Zvěstovatelky Ara a Ariel. Kurňa, furt si budu plíst z Alariel. A ještě k tomu mají sobě tak blízko, takže o to je to těžší. Plášť ohnivé kaskády. Super. A tady máme co? Co s tebou? Obavaný otrokář na trojku. Co bychom ti ještě postavili? Nebo spíš doverbovali? No, mohli bychom tady dát třeba ze 3 kopíníky. A Malekita rovnou přesuneme na jich. Tady sice okruh ničení vlastní žbava Hlebrona. Ale to nás nějak moc nezastaví. Černou archu zkusíme poslat do světa.
a uvidíme, kde bude moct dělat co největší bordel. Máme tu pak ještě výzkum, udeř a uteč a kazetové projektily, tak si dáme kazetové projektily. Pár stíny jsou základem naší armády. Už tady nic na vylepšení nemáme. Takže zase předáme tah. Harganev postavil černou archu. To je super. Tak za chvíli bude co největší čas je konfederovat. S trochu štěstí schrábneme i tu archu. Mít dvě archy na moři je přece jenom úplně něco jiného. A co s tebou? S tebou vozy běžců zkázy. Pak tu máme nějaké vylepšení. Vylepšíme rakotskou rokli. Vylepšíme kasárna. A postavíme ohrady na otroky. Vylepšení černé archy. Takže archu jenom posuneme. Když necháme u tohohle pobřeží a napadneme Argol. Pojď. Ne, nemáme na to kroky. Super. Takže v příštím tahu. Ještě se podívám, co tam můžeme verbovat. Ukáž. Ne, nemůžeme kvůli postavení. Pro přesun. Přesouvá se moc rychle než na to, aby verbovala. Naše záložní armáda teda by mohla dostat i něco jiného než... Jo, harpie by mohla dostat a... Čarodějné elfky úplně nechci verbovat, páč sestry masakru jsou daleko lepší. A oni by jim jenom zbytečně zabírali místo. A my předáme zatím tah. Zničení frakce duchové z Pauhuax. To vypadá dobře, zatím nejspíš stojí Helebrona. To si děláš prdel. Jo. Tak jsem trochu zapomněl, že máme válku s Argolem. Porazil naši černou archu. Ale to úplně nevadí. On admirál jenom zraněný a za pár tahů se zase vrátí. Ne, že bychom o tu černou archu přišli úplně. Jsem jaka plánoval spíš napadnout, než že bych přímo tušil, že jsme už dávno ve válce. Tady postavíme nějaký budovy. Co tahle armáda teda? Tady bude trvat ještě jedno kolo, než se nám vylepší kasárna. A podíváme se, za jak dlouho můžeme verbovat onu černou archu. Naverbovat černou archu. Čtyři kola. To je super. Ta nás trochu zdrží, ale ta černá archa tam byla konec... Už jenom spíš kvůli tomu, aby nabírala otroky, než aby dělala nějakou strategickou činnost. Takže nás to ani moc nemrzí. Podíváme se na otroky ve statistice. V Železných horách je 20% otroků kapacity, pokles za kolo je 2% a příjmy z nich jsou celkově 537, což je aspoň něco. Časem se to určitě zlepší, až budeme mít přes 10 000 otroků, to pak budou úplně jiný pecky. My zatím předáme tah. Zničení frakce poslední obránci. Tak mě napadá, že jsou jenom dvě frakce, které zatím můžou stát. Jedna z nich je Liberaský dvůr Kalidy. Ale ten, když jsme viděli naposled, tak byl v celkem žalostném stavu. A druhá frakce jsou technicky za to Kvíkovi skaveni. U kterých by to bylo... Pravděpodobnější, že za něčím takovým stojí zrovna oni. My s Malkitem napadneme Clarkarond. Zavoláme si spojence do války.
Ne, že bychom je potřebovali, ale když už můžem, tak proč ne? Pyrrhovo vítězství. No. Tak, to ani omylem. Tuhle bitvu si vybojujeme. Tak jdeme do bitvy. Bitvu máme načtenou. Dáme zahájit rozmisťování. Pěchotu si dáme do jedné formace. Tak i střelce. A i hrdiny. Šipomety dáme do první řady. Zapneme jim plošný režim střelby. Kavalérii bychom nechali zhruba tady. A dáme zahájit bitvu. Vezmeme pěchotu. A je rychle zautočí na hradby. Nenásledovaná střelci. Malekit by to mohl vyšplhat tady. Čarodějku necháme trochu pozadí, páč skrz ty její stavy. Když se vrhne do boje a skoro tam rychle umře. Tak ho necháme vzadu. Zrychlíme si to. Vypadá to, že by se celkem šiklo tady něco zakouzlit za hradby. A mohlo by... Ne, nepřidat záhuje nějaký přesuny. Pěchota už je pod hradbami, takže tam přesuneme i čarodějku. No čarodějku, sakra, teďka by se to šiklo. Kouzli holka, kouzli. Dělej. Jo, čekáš, až se rozutečou, takže teď budeme kouzlit úplně do prázdna. Super. Ale aspoň pěkný efekt, když už nic jiného. Tak tady zakouzlíme ohnivou bouři. To snad stihne, žolka. Jo, to si stihla. Pěchota už leze na hradby. Malekite, ty už... Jo. Malekit je král, tak potřebuje tři... No... Rovnou pět žebříků, jenom pro sebe. A... Co vy děláte? Ne, vy tady jenom stojíte. Jděte po nich. Ježibabo, táhni na hradby a vy si stupněte tady. Jo. A ty běž sem. Tady trochu zakouzlíme. Uvidíme, jestli utečou. Máme tu nějaké přiškvařené druhy. A zbytek to nestihl na hradby. Tak trochu taky přismahl. Vyběžte všetci na náměstí. Střelci, stopněte sem. Jo, čarodějka žízní. Se já ani nedivím. A Malekite. Malekit se očividně nikdy nepřestane chlubit svým rodokmenem. Tady ti kopitníci tady zase jenom stojí. Malekite, tak ale... Kde seš? Jo, úplně na kraju. Ne. Tady seš. Přestan se tam točit a útoč. Hradby jsou prakticky naše. Že tady je jenom minimální odpor. Obsadíme bránu. Pojď. Pojď. Zadáme našim šipometům, ať útočí na hrad, na bránu. Páč, to vypadá, že našim kopitníkům se úplně nechce tu bránu obsadit. Magické rezervy jsou na dvojce, zkusíme to trochu posílit. Pěchoto, ty běž rychle na městí, pokud nemáš jako nic co na práci, tak makej. Naše počty se zvětšují, co se týče stavu pod hradbami. Odpor na hradbách prakticky zmizel.
a souboje se přesouvají na náměstí. Malky, ty děláš něco? Ne. Ježibabo, ty běž sem. Černé ragadonské stráže se tady jen tak flákají. Protože proč by měli něco dělat, oni jsou nejlepší. Já vím. A ty běž sem. Vypadá to, že tu bránu prostě nikdo řešit nebude. Kdyby jsme se prorazili tu bránu, tak bitva už je dávno vyhraná, ale nikomu se očividně nechce. Šipometům došla munice. A na hradbách už jenom Pardek klade odpor. A on nakonec utíká. A vítězství je naše. Končíme bitvu. Vítězství je tedy naše. Těsné vítězství, ale co s tím naděláme? Malaky dostává level, takže to potvrdíme. Obsadíme město. Malekite, ne. Čaroděka má level. Dáme jí zápal. Nepřítel zabít v bitvě, super. Tady s Malkitem nic nevymyslíme, takže může být tam, kde je. Kargotská hlubina, tady vymlevšíme hlavní budovu. Irkitar, tady bychom mohli... No. A ještě chvilu počkáme, než se vylepšil kasárna na trojku a pak tam něco vymyslíme. Do té doby už bychom měli mít i naverbovanou znova černou archu. Předáme tah. Přebytek obyvatelstva. Klár Karond je prakticky sražený na zem. Takže ho nebudeme už muset vůbec řešit. Čaroděka má level. Pláž ohnivé kaskády. Vezmeme armádu. A... vytáhneme na paseku zášti. Pohni kostro. Já ti budu rozkazovat. Dáme automatické rozhodnutí. Rozhodné vítězství. Obsadíme. Super. Černý amulet, ten se bude určitě hodit. Popravčí. Malekit má level, dáme mu obávaného trokáře. Ježbabě dáme doplňovat jednotky na dvojku. A tady co dál? Páto, že nikde nemáme žádné dostupné vylepšení, až na Kainu v chrám. Tady vylepšíme budovu na veřejný pořádek. Mrkneme se na Malusovy ostrovy, pravodole. Co se tam vůbec děje? A jsme dlouho nebyli. Vylepšíme budovu taky na veřejný pořádek a legendární budovu Zuby morského draka. Ať máme nějaké lepší zdroje, co se týče aspoň těch drahokamů. A opět předáme tah. Vyhlášení války nehekový vyhnancí Klár Karond. Ti chcou mít očividně válku úplně s každým. I když to vypadá, že tuhle tu válku si asi úplně nezvolili oni. Ty co? Ty furt nic. Ale potřebujeme s tou armádou hnout, tady nemůže jako sedět na věky. Takže doverbujeme kopiníky a časem uvidíme co dál. Ať s ním můžeme příští tak odtáhnout směrem na jich. Helebrona tady dělá deratizaci havěti. Miluji, jak se legendární šlechtici umějí představit, jako kdyby je člověk nikdy neznal. Malekite, ty běž tady do toho prusmíku a potáhneme na Storakor. Dále, jak je to s tou černou archou, kolik je to už tahů? Ještě jedno kolo, takže si ho předáme.
Vypadá to, že nás napadli skaveni. Na to, že to tady deratizuje Hlebrona, tak odvádí teda pěkně mizernou práci. Nám nezbývá nic jiného, než dát automatické rozhodnutí. Rozhodná porážka pro nás. Skaveni to radši srovnali se zemí, než aby to zabrali. Nemrtví jdou za námi. Jo, vyhlásili nám válku. A rovno nás útočí. No, statečná porážka. Nebudeme se zdržovat, dáme automatiku. A naši novou armádu na Garondu pošleme rovnou tím směrem. To se jim určitě bude hrozně moc líbit. My ještě se podíváme, jestli tam nemůžeme naverbovat nějakého hrdinu. Nějakého čaroděje, pokud možno. Naverbovat hrdinu. Pán, kaňský zajbiják, ježibaba smrti, jo. Super. Takže ten výběr stojí pěkně za prd. Vezmeme si Hatzagil. A tebe rovnou přesuneme rychlým pochodem na horu Šrotak. Tam zastavíme ty nemrtvý zmetky. Malekit si vezme normální přesun a zaútočí na Storakor. Tady dáme automatiku. Obsadíme město. Už tady zbývá jenom paseka záští. A to je kde? Jo, tu jsme zrovna teda přišli. Jinak bychom měli celou provinci. Trochu škoda. Co se dá dělat? Malekitovi dáme úhyb. Čarodějce dáme výzvěry, potřebujeme víc předmětů a ježibabě dáme zápal. Podíváme se, jestli tady nemáme nějaké vylepšení. Ne, tak naverbujeme akorát černou archu a rovnou začneme s verbováním u ní. Tady dáme dva šipomety, tři kopiníky, poškozená budova, no super. Vylepšení černé archy k dispozici. Wow. Předáme tak. Zničení frakce Stříbrné vojsko. To je celkem cenná informace. Člověk potřebuje vědět, co se děje na druhé straně světa. Ty běž tímhle s tím směrem. Co s tebou? Tebe přesuneme sem. Vypadá to, že králové hrobek napadnou horu Šroktak. A bez taků obsadí ho. Se podíváme, co se děje tady. Jo. Tady už jsou jenom zvěstovatelky Aeriel. Takže Malekit potáhne zpátky na Klarkaron. Hora Šroktak, tam nic opravovat nebudem. Poškozená budova, to víme. Černá archa potřebuje taky furt doverbovat, takže co tady? Dvě jednotky sester masakru a zbytek kopíníků. Předáme tah. Přebytek obyvatelstva provincie Dračí hory. To je sakra kde. Odhalený pokus o přepadení. Jo, odhalili jsme přepadení, které se nás netýká, protože bacha na neutrály. Náš generál se přesune do hory Šroták, následován pánem. Tady furt verbujeme. A mohli bychom tu dát třeba ze dvě jednotky korzáru. Ještě něco k tomu. No, co by to mohlo být? Tady dvě jednotky temnostřelců. A máme technologii, takže si dáme přepracované kuše. Vylepšení sídla k dispozici. Jo, na druhé straně světa. Super. Ale aspoň něco. Vrátíme se zase na sever.
Malekite, ty vymýšlíš co? Musíme najít tu armádu těch skavrů, teda tady dělá bordel. Obili skadí. Že ono usadit se v pasece záští vypadá až moc dobře, ale my se tam usadíme a z boku vyběhnou skavení a pak co potom, že? Tady opravíme budovy a předáme tak. Zničení frakce Libaraský dvůr. Co se sakra děje, co v tom rohu? Že tohle by nás konkrétně trápilo. Jo, to jsou zelené kuže. No, tak teď už jsem viděl asi všecko v téhle hře. Tady vylepšíme legendární budovu, ať máme víc peněz. Uděláme se zpátky na sever. A tady bychom mohli... Jak seš na tom s verbováním? Nijak, takže... Zahají rychlej přesun směrem pryč. Kargotská hlubina. Tady vylepšíme tohle a... Jo, uhni. Ne, to už nevylepšíme. Ty běž tady ke generálovi a cvič jeho jednotky. Rakocká rokle, tady můžeme něco vylepšit, nemáme na to peníze. A Malekit by mohl jít směrem k Voulově kovadlině a zjistit, co se děje tím směrem. Ale to se rozbíme už... příštím kole. Harganev má mír s klanem Rictus. To se hodí. Není na to, když náš spojenec přestane bojovat s naším nepřítelem. Dohoda o neutečení. Jep. Na takovou dohodu s lesákama určitě rád přistoupím. Mise se nezdařila, to mě úplně nezajímá. Podíváme se, jestli není někdo ve Voulově kovadlině, doufám, že jo. Jo, jsou tady skavení. A je to celkem zajímavá sebranka. Máme blišťovou zástavu. Takže tu bychom mohli dát ogrum, páč způsob, jakým oni se trvávají. Na bojišti je poněkud nešťastný. A tuhle bitvu si vybojujem. Tak, kouzlem Malekitovy osobnosti jsme teďka v bitvě. Tak dáme zkusy štěstí. A jo. To nám krásně vyšplhalo. Vypadá to, že Ranald vážně stojí při nás. Dáme zahajit rozmisťování. No, skavení mají celkem dost krysých kulometů. Takže bojovat s nima face to face nebude úplně dobrý nápad. Škoda, že nemáme stíny. By to byl zajímavý pohled, kdyby krysy kulomety přepadly stíny. Buď by to stíny zvládly dřív, než by je krysy kulomety zlikvidovaly. A nebo by to dopadlo celý úplně jinak. Každopádně my se stáhneme tady ke kraji mapy a dáme zahájit bitvu. Děláme se, jak ty krysy stojí. Krysy kulomety. Jo, a kde je zbytek? Takže má krysy kulomety na křídlech. To teda cením. A čarděku pošlem dopředu. To koně jsme ji nedávali jen tak. Člověk si v druhýské armádě musí zasloužit i takovou vychrtlinu, jako je tenhle kůň. Myslím, že jediný důvod, proč ten kůň utíká, je, že mu slibili nějaké jídlo. My si to zpomalíme. A jo. Musíš ještě blíž? Zase děláš prdel. Se půjde takhle blízko, začnou palit ty krysy kulomety a bude po čarodějce. Tady jsme je odhalili, takže aspoň nějaký terč proší pomety. Čarodějko, dělej něco, ale... Jo, tohle si zapnem. A zkusíme přismáhnout ty krysy kulomety. 3, 2, 1, kurňa, dělej, potřebuješ ujet, nechtě ty krysy.
Zdrej. Grillem tady nějaký krysy. I vypadá to, že jim to jako absolutně nic neudělalo. Zdrhej. Čarvěka z toho chytá paniku. Ale kdo jí to může vyčítat? Palit na někoho metr a půl vysoká krysa z rotačáku, radioaktivní střely, kdo by z toho neměl paniku. Zkusíme aspoň tohle. Jep. Super. Už nic jiného, tohle kouzlo má pěkný efekt. Já tady menší bordel. My musíme vymyslet, co si tady počneme tady s těmi krysami. Takže běžte sem. Nikam nezdrhejte a vás dáme sem. Malekite. Je generál, je tvůj jasný cíl. Čaroděko sem. Ježibabo sem. Potřebujeme se dostat těm krysým kulometům na kobylku. Au. Tak to trvalo asi jednu vteřinu a... Jep. Chaotitové blesky. Vy co? Jo, kde jsou ty krysy kulomety? Ty jsou tady a tady. Čaroděka je tady. Těžké počty. Takže takhle čaroděko. Malekite, sej mi tu krysu. Do prdele. Čaroděka je pro nás sledovat celou jednotkou z kavenu. Jste měli vybít tady tyhle zmetky. A se to tady pro nás vyvíjí celkem dobře. Jo, ježibaba tady má taky nějaký psycho. My bychom potřebovali doplnit magické rezervy, holka. Jep. Co je tady za jednotky? Krysy kulomety. Jep. Je skoro vyhlazená naše jednotka na garonský stráží. Jim zkusíme aspoň trochu pomoct. A co vy, dementi? Jste to tady mohli oběhnout? Naperte to do nich. Čarděko ale kástí. S kavenům krásně kolabuje morálka. Který si vážně moc nevydržil. Shameful display. To si teda píš. A co je zas tohle? Tady mají krysí plamenomety. Nebo jak se jmenují? Vrhači varpového ohně. Co s něma? Co s něma? My tady na tom křídle nemáme ani jednu jednotku navíc. Takže vážně tuším, co s tím sakra budeme dělat. Ale... Jo, vy byste mohli přenést sem. A ogrové si tady dají krysy k večeři. Malekite, ty děláš něco? Jo, něco jako že dělá, ale... Tak jo, vítězství je naše. Ani nevím, kdy se to přesně stalo. Důležité je, že skavení zdrhají. A my ukončíme bitvu. Vítězství je naše. Schrábneme odměnu. 3-7. Nádhera. No, tak tady můžeme asi dát vykrást a obsadit. Vylepšit. Teda spíš opravit. A následně tady si dáme hradbu. Ať jsme celkem posunutí oproti našim liním. A ježišmarja, tady jsou králové hrobek. Může někdo vysvětlit, jak je možný, že králové hrobek se dostanou prostě přes celý území znešených elfů a lesních elfů.
tak blízko k nám? Ty co? Ty bys tady mohl udělat ambush. Budeme se tvářit jako idioti. Tam je tady ambush. A tady co? No... Tady bysme měli postavit cesty. A vylepšit tyhle kasárna. Černá archa... Wow! Černou archu pošleme... Ježišmarja, tady radši doverbujem. Dáme tady dva střelce. Ještě jedny šipomety a jedny kopitníky. Lepšení sídla je k dispozici. Horaž, rok, tak. Kargotská hlubina. Tady dáme exotická vejce. Malkit má level. Takže vítězství zla. To bude super. Čarodějka má taky level. Dáme jí nesmrtelnost, jen tak pro sichr. Ježibaba co? Válečný pokřik. A tohle to bude pro tuhle epizodu všecko. Já bych vám rád poděkoval za pozornost. Poprosím vás o like, případně odběr. A do příští epizody se mějte. Takže zatím čau.